Ahoj holky, dnes si ukážeme pěkný a přitom jednoduchý účes pro Tiffany. K vytvoření účesu budeme potřebovat 5 obyčejných gumiček, Tiffanin fantastický hřebínek, její parádní sluneční brýle a nějakou stuhu, kterou doma objevíte. Tak jdeme na to! Nejdříve vezmeme všechny vlasy ze zadu. Prameny po stranách zatím ponecháme. Zadní vlasy stáhneme gumičkou do vysokého copu. Teď vezmeme postranní vlasy, učešeme je a upevníme gumičkou. Přesně takhle. To stejné provedeme i na druhé straně. Podívejte, jak to Tiffany sluší. Nakonec rozdělíme vysoký cop na půlky a každou část zapleteme. Na místo čelenky jí do vlasů uvážeme stužku. Ještě jí nasadíme její úžasné sluneční brýle a máme hotovo. Doufám, že se vám líbí. Vyzkoušejte tisíce různých účesů s mazlíčky VIP Pets a bavte se při jejich tvoření.